Ahoj. Thank you.
voltei. Olha que escala, não. Legal. Olha. A pojď, Mirdo, pojď to zkusit. Tomáš, Míko. Dobře. Pojďte mu tam někdo. No, Mirdo! Jo! Mirdo přenechal kolegiálně. Pojď. Neskovávej se tam, Viktore. Krásně to samé. Viktore, počkej si tady, počkej si. A prás, zkusí. Ještě jednou, jo. Jo, to mi jasně. Ty to Míru, nečekej! Pojď tady druhá, pojď se. Hezky! Výborně!
Znovu. Znovu. Martine, máš záda! Už je, už je to. Tak. Oh, yeah.